Dobrý večer vám všem, vítejte u dalšího dílu ze hry Kingdom Come. Trošku jsem si odpočal a bohužel teda jsem přišel o perk za zdravou stravu a co se dá dělat a mám zkontrolovat labku. Tady se podíváme, jak je na tom. Welcome back to the land of the living. Who are you? Teď už asi není takový machr, co? My name is Henry, and I'm investigating on behalf of Sir Radzig Kobbler. Oh, I see. You'll have an easy job with me, boy. How so? I won't give you any problems. That's sensible of you. I'm a sensible man. Only I'd like to get it over quick, and not keep the Rattay executioner busy too long. If you catch my drift. I understand. What do you want to know? Everything. First, tell me who's behind all this. Who do you follow? I follow the coin, lad. We all do. That's not news to me, but who pays the coin? I got my pay from Runt, like all the men in Pribislavitz. And Runt got his money from the chief. And the chief had the coin minted. Who's the chief? The bandit leader? Bandit? If he heard you say that, he'd have your head on a spike. That's the kind of man he is. Nobody knows much about him, though. Only that he ain't Czech. So he's a foreigner? German? Don't think so. For sure he ain't Czech. And he's got plenty of coin. I'd stake my neck on it. He's got noble blood in his veins. Judging by how he looks. More by the way he talks. Any man can dress up like nobility, but he spoke all la-di-da, like a lord. Where's that chief of yours now? I've no idea. After Pribislavitz, he ordered us to raid Merhoyed, but he wasn't with us. He went off who knows where. I don't reckon he'll be out of your hair for long, though. So the chief is in command of all these operations? You could say. I'd say you're looking at it all wrong, though. How's that? You ask who's in charge and who answers to who. Only this ain't some noble court. There was all sorts of gangs in Pribislavitz, big and small. Robber barons who had their own brigades calling them my lord. Common footpads who hadn't a pot to piss in. Men came, men went. Lots of squabbles, the occasional murder. Old cronies and old rivals were meeting. Know what I mean? I suppose so. It was one big muddle. The main thing was nobody asked questions. I didn't give a damn who the chief was or what he had in mind or whether he had one ball or two. All I was interested in was the coin. Dobře. How did you know about Pribislavitz? Who took you there? A fellow by the name of Moorcock. We met near Kuttenberg. I was robbing burghers who were fleeing the town from Sigismund's army. We got to talking and he told me about Pribislavitz. To bylo docela jednoduchý. Why did you attack Merhoyed? Na to už odpověděl. The chief himself gave us the order. I reckon he wanted to show the local lords he was nowhere near finished. So he's planning more raids? The chief's always planning something. Pribislavitz was only the start. So you knew the coin was counterfeit? Course I did. I brought those groschen to Pribislavitz, along with a few other things. Did you? And where did the forgeries come from? Like, where were they made? I don't know. Some merchant by the name of Menhart gave them to me. We used to meet at the charcoal piles near Rovna, by the crossroads there. As it happens, I'm supposed to be meeting him there about now. So Menhart's waiting there? Might be, might not. He could have heard what happened in Pribislavitz and decided not to show.
Aha. You said you used to bring other things. What were they? Letters. Menhart would give them to me for the chief. This time I was taking an answer back to Menhart too. Have you still got that letter? Aye. The yokels round here ain't got much interest in correspondence, apparently. Give it to me then. I'd be delighted. Vidíte, jak je dobrý umět číst? Ty v těch dopisech silně nemá smysl se ptát. Who else knows about the money? Apart from the chief, Menhart, Runt and me, there was a few others. The men got some real money too with the false stuff. It'd be suspicious if they only had freshly minted coin. And does this Menhart know where the coin comes from? How should I know? To me, he's just another link in the chain. I deal with him, and I never ask who he deals with. Just like he knows nothing about me. I see. So I suppose there's no point asking you if you know any more about him. It'd be a waste of breath. All he did was give me the coin, and then we went our separate ways. Dobře, pro úplnost. What were the letters about? If I knew how to read, I wouldn't be trusted to carry letters, would I? I took them from Menhart to the chief and back. That's all. Každopádně číst umím já. To je v pořádku. That's all I need to know for now. For now? For the love of Christ, boy, don't let the executioner interrogate me. I already told you everything I know. Jako jo. I can't deny you've been cooperative. I'll do my best to see you get a quick end. Henry! I think old Straw's come for the brigand. Step back from that Eden, young fella! But you can't kill me! Not just like that! Shut the fuck up, you weasel, and keep it fucking shut! You don't even get a say! Calm down, Straw. He won't escape justice. After all, he's... Don't stand in my way, Melikar! Let Henry decide. He's the one who saved his life. He's coming with me. He's Sir Radzig's prisoner, and only Sir Radzig has the right to decide if he lives or dies. I don't give a fuck about you or Sir Radzig fucking Kabila. Takhle se nemám mluvit o pánech. That bastard killed my boy, and I'm gonna kill him. You'll have to deal with me first. Já jsem tě jednou zabil, takže zabil Přemok, takže pohodl. Mě hlavně nic moc neudělá, protože já mám po sobě zbroj, takže... Tak už je to docela sranda. Tohle bude zajímavý, a hlavně na dlouho. Mekevo mi fakt něco udělal, jo. To čumím. Where is he? Where's the murderer? What are you doing with him? Jesus Christ! Hlavně se pohledal. Mrtka! Tohle měl být friendly kanál. Tohle hra mě to trošku sabotuje, musím říct. Ale žádný takový, jo? Zrovně byl předtím v trošku horší kondici. Byl v horší kondici. Jak se krají? Jak se kreju?
Tak pojď. Stejně zajímavý, že opravdu někdy to krytí funguje dobře, ale někdy ne. Kurně. Ale no tak. No tak. Luskáček, juhu. Takže, to by asi bylo. Nebo ne? Asi jo. Já se ještě počkám, až se zvedne. Čekaj, někde tady mám měsíčkový odvar. Teoreticky. Jídla? Jo. Zpět, to jsem nechtěl. Chtěl jsem jeden vypít. Ivon zasycuje ještě navíc, no to taky tak. Don't speak to me. Leave me, baby. Ty jsi mě napad a já na tebe nemám mluvit. Teda, že se nestydí, hajzlík malej. Tak, řekneš mi ještě něco? Odvedu tě do ratají. Že se proberu v ratajích. Jo, dobrý. Dokonce neplyne čas ani zdraví, ani takovéhle věci. To s ničím nehejbe, to je dobře. To je to pěkně daleko. Každopádně Racek už se na ně určitě těší, já už se docela těším na Racka. Jsem zvědavý, co mi řekne. Good job, Henry. Pravděpodobně. Ale no tak, hro, pracuji líp. Zajít za panem Rackem na vyhlídku Tamberka a podej mu hlášení. Hra uložena výtečně. Tak, potřebuji něco v ratajích, asi ne. Sebe jsem si mohl udělat nějaké lektvary, ale na to aktuálně asi tak nějak kašlu. Tak pan Racek je tady. To je zpátky do Mrhojet, jo. Tak jo. Ale hra je uložená. Přijdu tam asi až za soumraku, ale... Já doufám, že se vyhnu nějaký nehodě nebo něčemu takovému. Nějakému přepadení. Zledečko. Tady je to takový nebezpečný. Temným hustým lesem. Jo, už by mohl projít úplně v pohodě. Jsem říkal za svou mraku, no. Potřeba bych tam hlavně někde přespat. Zase. A oni mě na ty levici moc nechtějí nechat, nevím proč.
Nasycenost je teda velmi, velmi, velmi dobrá. Trochu štěstí už smazali kříže. Lavice, lavice. Víte co, zkusíme tohle. Jestli tady bude nějaká postýlka, mohla by. Výtečně. Tak, vyspíme se tady. Uvidíme, jak to bude fungovat a doufám, že si nikdo nevšimne. Aspoň si trošku odpočnu, ono sice je to malá úroveň nebo malá kvalita postele, ale měla by být docela dostačující a je na takovém místě, kam asi nikdo moc nechodí. Vzhledem k tomu, že to bylo zamčený. S trochu štěstí se budu moct dokonce i najíst. 73. Jo, už já se rovnou najím. Paráda. Tup, soukromý pozemek. A už nejsem na soukromém pozemku. Máme tady kotlík. Výtečně. Máme krásný nový den, mrhojedy jsou nemoci prosté a tady ještě musím počkat pár dnů. Takže asi ještě počkám chvíli. Nevadí. Šetivko, poběž ke mně. Počkat. Nekupoval, já jsem ji náhodou. Já jsem o to asi přišel, protože já jsem si načet znova save, protože já jsem si myslel, že jsem tam něco sklonil. No tak bohužel, tak o svůj postroj přišla. A znova už ho kupovat nebudu. Alespoň zatím ne. Tak, a racek má ležení kde? Nebo spíš, kde bych byl vyhlídka, kde bych byl? No dobrý na tom je, že ta labka je pěkně v bezpečí pod zámkem. Ten už nikam nezdrhne. Já se za ně teda přemluvím, protože spolupracoval opravdu dobře a řekne docela dost důležitých informací, kterým aktuálně sice k ničemu moc nejsou. Jo. Ale... Are you blind for Christ's sake? There's people walking here. Sorry. Tohle nadělejte hrozně. God bless you. What troubles you? Tak. I've returned from Merhoyed, sir. How does it look there? I brought them help from the monastery. Brother Nicodemus and Yohanka from Skalitz. Fortunately, Nicodemus was able to cure the disease. Well, at least what he's doing looks promising so far. Thank Christ. Some good news for a change. What about the captive? Did you question him? He was infected too. I see. Did he survive? Fortunately, he survived and I had a chance to question him. What did you find out? He was transporting the false coins to Pribislavitz. He got them from some merchant called Menhart. I don't know him. Neither do I. But I know where the money's handed over. It's not far from Rovna, and this Menhart should be waiting there about now. Excellent, Henry. We mustn't let this opportunity slip through our fingers. You go there and put pressure on this Menhart to tell us what he knows. Don't go yet. There's something I'd like to talk to you about. Farewell. Okay.
You haven't disappointed me. Nothing against Bernard, Robard, or any of those others. But none of them could find out as much as you. At least not without beatings and torture. And that doesn't always work. You're a godsend, lad. Thank you, sir. Now go and find out who's behind everything, and then we'll deal with them. Yes, sir. Sir. What is it? Sometimes I ask myself what it all means. Why does God allow such things to happen? All this slaughter and revenge, over and over. It's a hard question. I'm no theologian. But long ago I came to the conclusion that the only thing that makes sense is that it's all a trial. Life is one long series of problems to solve. The more you solve, the better a man you become. I never thought about it that way. Well, just look at the pampered ones who have no concerns in life, like young Lord Capon, for instance. I shudder to think how he will rule when his time comes. Tribulations spawn in life over and over again, and we must stand our ground and face them. So, I go to Sasso and solve this one. Hmm? You can rely on me, sir. Good luck, son. No, na to, že jsem se moc nepřemluvil, tak OK. Takže ZTS mě asi teďko už může přestat zajímat. A bude mě zajímat to místo setkání pravděpodobně, který se vyskytuje tady. Jo, aha, to je hned tady, výborně. Takže asi se tam rovno přesunem. Ano, kratší cestou by to asi nešlo. Opět doufám, že mě cestou nic nepřepadne. Abych to teda osobně střihnul přes les, jo. Já bych myslí asi tuhle. Tyjo, tohle nedopadne dobře. Tohle nedopadne dobře, to bude takový masakr. Aha, já jsem to šel asi po svých. To taky není úplně optimální. Tak, chudák šedivka. Počkat, jsem se asi nechtěl. Máme nějakou cestu nahoru. By mohla být ona. Tak, vypadá to, že tady už to brzo bude, takže já radši se sednu. A držte mi palce, já teda nevím, kde to je uložený a nechci si plýtovat. Sejvovic. Good God, what a bloody mess. Aha. Tady u sebe nemají nic, tady samozřejmě truhla. Já bych klidně riskoval. Looks like that wagon was loaded with charcoal. Someone was wounded here. Looks like another person dragged him off. Maybe there'll be some tracks. This way. Takže stopy vyberu teda sem. Někam, tady.
blood. It looks like blood. Another clue. I must be going the right way. Povoz, ale ten se nás asi moc netýká. A od poslední krve to, pokud vím, nikam neodbočilo. I'm on the right track. To jsou prostě klasicky ťápoty rovný. A nevidím, že by to kamkoliv uhýbalo, to znamená, že to musí být někde tady v tom táboře. A? Blood. Šmohance vedou sem. It looks like blood. Charcoal burners. Someone must have seen or heard something. Okay. Tak, na sice nás dobrá, že jsem viděl kotlík. Nic. Dřevo. Kotlík. Zásoby. Kopřiva. Nic. Tady nějaký paruží, ale to nás zatím nezajímá. Já vím, že se tam dole lidi, já se to jenom snažím trošku. A? It looks like blood. Taky. Another clue. I must be. I'm on the right track. Neříkejte mi, že to vede dál někam sem. Teď, jo, vede. This way. Nevadí, stejně se zeptáme. Že ti asi mohli něco slyšet, vidím tady jenom jednoho teda. Uhlíř. My respects to you. What happened at the crossroads? What crossroads? What are you talking about? Enough bullshit. I know you dragged somebody here, so tell me what happened. I don't know nothing, and I haven't seen nothing. If you want to know something about it, just ask Boyar. I don't want nothing to do with it. Okay. Who is this Boyar? Boyar cracks the whip around here. You'll recognize him by his red cap. Thank you. God be with you. Rovna to tu doletí, ale hlavně tady není. Ale... Něco mi říká, že tam vede tato cestička. Stopy. Stopy. Another clue. I must be going the right way. Tady vidím další. This way. Tamhle vidím další. I'm on the right. Další. Další. No vede přímo k tobě, víceméně. Good health to you. Good luck to you. Takže tohle mi nepomůže. Ale tam máme velký flekance, které vedou dovnitř sem do tý... chatrče, což... Haha! Není úplně optimální. On taky nemá červenou čapku. No, že už jsem nikoho neviděl. A tady dál taky nikoho nevidím. Takže jo, tak jdem se podívat sem. Velmi zámek těžké. To není úplně optimální.
Výborně. I am honored that a knight such as you takes an interest in me. What do you know about the wagon that's been ambushed at the crossroads? I haven't a clue what you're talking about. Really? Yes. Is that a problem? S tím docela mám problém. You're what passes for bristle and gristle round here, are you? Possibly. So listen to me, you hero. If you don't want me to wipe that crooked grin off your face, you'll start talking. Got it? Yeah, right. Because everyone knows charcoal burners are thieves and killers. Well, let me tell you, that's not at all what happened. I'll be glad to hear you out. Let's just get this straight. We didn't ambush anyone. And what were you doing at the crossroads then? We were just passing, and we saw the wagon. So we took the sacks. Just the sacks? What about the trail of bloodstains leading to the camp? I was just getting to that. We also found one wounded man. What am I saying, wounded? The fellow was hacked like a martyr in some holy picture. He begged us to hide him away. So you have him here somewhere? Is he still alive? The fellow has quite a will to live. I'll give him that. Výtečně. Where is he? We've locked him away, in the shed. There. I want to talk to him. I don't know. He paid us. We're not to let anyone near him. We've been through that already. All right. Just calm down. Here. Take the key. Thanks. Jo, to se hodí. May the Lord watch over you. To je hezký, že mi ještě popřeje, aby na mě dohlížel pán. Já myslím, že asi dohlíží, Racek je všude. Hele, další truhla. Tak jo. To bude začíná vypadat zajímavě. Vypadá jako hajzlík od pohledu teda. Who are you? Já jsem tvá smrt. Tak nic ne. Never mind that. I've come to help you. Thank God. I thought I'd breathe my last here. Lucky for me, my guardian angel comes bursting through the door. I'm no angel, so you'll have to answer a few questions before you get my help. Ah, well. I knew it wouldn't be that easy. Přesně tak. Who ambushed that wagon? A knight. He's been following us for a while. And where did he go? I don't know. I got a beating, and then I passed out. Do you know what you were carrying in that wagon? I never asked Menhart that. Známý jméno. Who is it you work for? Who did the wagon belong to? To Menhart. He's some kind of merchant who hired me for protection. But that's all I know. Hmm. And where's this Menhart disappeared off to? No idea. I blacked out after the attack. Only came to my senses once I got here. I don't even know where here is. Tell me more about the knight. Where's the coin? What? What coin? I will not repeat the question. I don't know about any coin. I stopped. Ah! Where are those sacks you took from the wagon? Sacks? They're behind the shed. That's him. That's got to be that knight. Is that all? Did you take anything else? Fuck! Stop! Stop right there! Kurňa, pojď. Šedivko! Ty si mě děláš srandu.
co je? To je takovýhle hustý les, ve kterém se docela blbě jezdí. Plnej křoví a kde jakýho bordelu. Výborně. Výborně. Já se to možná časem mě naučit. Tak pojď. Lost your wind, have you? Točit. Auč, nech mě. A vydá aspoň něco. Au, au, au. Krvácení se mi vůbec nelíbí. To je přesně ono. Tak uvidíme, kde je to uložený naposled. Já doufám, že někde šikovně. Tak, po asi 10 pokusech jsem se rozhodl, že tohle prostě nemá smysl. Opravdu ho nezabiju. Fakt ne, ať se snažím sebe víc. Takže já ho nechám prostě uniknout a jde do pryč. Spíš tady pomůže tomuhle. Už teda zjevně pomůžu, OK. Damn. Well, I suppose it doesn't matter as long as he goes back to the Sasau Inn. Tak v tom žoldákově fakt nepomůže. Trošku škoda. Co ty? Ty už mi taky nic neřekneš. No ty už mi taky nic neřekneš. Tak jo. Takže ho se teda vrátíme do toho sazavského hostince, protože já s tím asi moc nevymyslím. Tyjo, to je ale pěkně daleko. No, okej. Okay. Co napad? Ty mě ještě cestou někde přepadnou, to bude úplně optimální. Nevážně, já jsem ho naháněl. A tady určitě jsem nechal ve přestřihách ten první pokus. Ten ještě dopadl dobře. Ten první pokus dopadl asi nejlíp, technicky vzato. Takže asi tak. Šílenost. Takže určitě to musí jít i jinak. Takže to chci vyřešit jinak. Ale... Já
teďko reálně nevím, jak odhadnu dílku epizody, protože já jsem ho naháněl fakt docela dlouho. Blbý na tom bylo, že jsem musel nahánět po každý znova. Takže... A ještě tam byl tábor banditů vedle, který mě tam většinou otravovali, no prostě super. Mohl jsem to vyřešit rovnou, ale hol to bude složitější způsobem. Takže mrknem se do hostince, asi ještě mrknu rychle. Odpočatost, nasycenost, všechno dobrý. Je fajn. Čeka, tady jsem byl, tady to znám. Tady jsem byl přece pro korunku. Na svatbu. Od, jak ona se jmenuje? Štěpánky? Bo ta jí pořádala teda více méně spíš. Vy se tady ještě furt, aha, no dobře. To je on. To je on. I'm happy to see you again, sir. Likewise. No doubt you have many questions. I certainly do. We will talk. Not here, however. The wolves have ears. Let's meet at the pond after sunset. You'll find me waiting by the big willow tree. I'll be there. I will expect you. To bude velký průšvih, anebo hodně dobře. Tak. Každopádně. Pro tenhle díl bych to asi ukončil, protože... Kolik vlastně je? Tady? Večer, takovej... Hele, tu velkou vrbu... Asi vidím. Typu, že to bude asi tadle. Takže já se sem připravím a v příštím díle tady počkáme. Jo, to bude taková optimální. No, těch vrb je tady víc a tohle je asi největší, se mi zdá. Minimálně nejširší. To teda není asi úplně... A nevypadá to úplně jako rybník. Já se ještě mrknu na druhou stranu, jestli jsem něco nepřehlíd. To vypadá spíš jako řeka teda. Nebo není tady vyložený nějaký rybník ještě? A, tady jasně. Přímo přede mnou. A přímo je tam značka, no jak jinak. OK. Kam já se tam pokud připravím. A v příštím díle začneme asi tam. Já určitě nebudu vidět, co tam mám dělat, pač teďko jsem měl pár dílů předtočených. A snad se nějak chytnu, ono to půjde. Tak jo, jinak tady bych to asi ukončil. Každopádně, pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru. Pokud nemáte, dejte odběr. Určitě pište do komentářů, jinak pod každým videem mám odkazy na PayPal a Patreon, pokud byste mě chtěli nějak podpořit. Pokud byste chtěli jen tak pokecat, tak pod každým videem je odkaz i na Discord, takže není problém. No a někdy příště.